Honza Kubala po prvním startu za Vyškov. Honzo, jak se ti hrálo? Tak ten první poločas samozřejmě byl těžší, protože ta Borsko na nás vyšla agresivně, my jsme s ním měli problémy. Věděli jsme, že 90 minut takhle můžu hrát, takže i v té první půlce už na konci trošku polevili a tu druhou půlku jsme, myslím, dobře zvládli. Trenér udělal skvělé výměny a pomohl nám to a nakonec jsme vyhráli 3-1. Jaký jsou ty bezprostřední pocity potom vlastně teďka hostování ve Vyškově? Tak já jsem pozitivní, kluci mě tu vzali do kabiny úplně superově. Vůbec jsem to nečekal a dneska mi na tom hřišti pomohli, protože ta první půle úplně od nás nebyla nějaká skvělá, ale druhý poločas se to zvedlo a myslím, že to bylo v pořádku potom už. I když ta první půle nebyla úplně ideální, tak se dokázal si ten zápas zvrátit ve svůj prospěch. Jak moc ti to může pomoct do budoucna, když ten první zápas, ten první start je vítězný? Tak určitě hodně, tak ten první zápas je vždycky těžší, protože s klukama se úplně až tak nezná nám to hřiště, nevím, co přesně hrajou, jsem tu teprve 4 dny, ale nějak se do toho chci dostat a pomoct tým určitě. Ještě do toho půl roku se na to hostování potom se uvidí co a jak. Hraje se v Drnovicích, vlastně víceméně taková legenda mezi stadiony v Česku. Jak se ti hraje, nebo hrál tady už někdy? Nikdy jsem tu nehrál a hřiště určitě pěkné, jako v pořádku, jako hraje se nám dobře. Přes 700 diváků, jaká byla atmosféra? Tak atmosféra byla skvělá, jako nějak jsem to nečekal, tolik lidí, ale určitě mě to potěšilo, že tolik lidí tady jako chodí na ten fotbal, že to má rád a určitě nám to i ten druhou půli pomohlo. Díky moc. Děkuju.